Naše rodinná idylka nad nedojedenou pizzou. Nad očák. To je moje tričko. Ne. Já jsem si pro něho přišel. Zadek vystrkli na kameru. Ukaž, podíváme se. Podíváme se. Ale zuřivou. Ale teď nahrajeme těma výjimečná. Ne až tak výjimečná. No. Ne až tak výjimečná. Příležitost nahrát zuřivou. Hele, Sebíku, sedni si. Ale přestaň točit. Tak si sedni a pust se do toho. Mazej, šup. Netoč. Tak, maminko, kuk. Jak se nám hezky usmívá maminka. Namazaná. Kromě, že to nejde. Jo. S Coca-Colou, hele, natočíme Coca-Colu, jo? No, to se... Kompromitující materiály, ne? No, tak točko kompromitující materiály. Až nám je budeš nic říct zakázat. Jo, to mám jako zdravotní. Jo. Tak jo. A co děláš? Co děláš? Tě neslyším.